Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Daria Klimentová. Daria Klimentová, prima balerina britského národního baletu, ale taky jsem čet jedna z 50 nejvýznamnějších osob Británie. Opravdu? Jsem čet? Kde jste to čet? To nevím. Možná to byl nějaký český slovník o Británii. Je to možné. No ne, ale tak jako není pochyb o vašem významu, jaksi působení baletu. Vy o tom pochybujete? Ne, protože říkám, o tom není pochyb. Tak vy jste teď vlastně přešla z té aktivní části, že učíte, že jo? Já učím, no, na Royal Ballet School, Královská baletní škola, to, a učím teda už 2 roky. No, a předtím jste kolik let, prosím, pěkně tancovala? Nebo? Ježišmarja. No tak ne, musíte přesně. Já už přesně, to ale... radši to říkat nebudu. No ale je to obdivuhodný, no ale celou dobu jaksi, jako... No já vlastně od svých 5 let trénuju. Každý den hodiny a hodiny trénuju. No ale někde jsem... No ne, je to na mě vidět? Ne. Je? Je? Já právě netrénuju. No, já denně 5 hodin si říkám, měl by si trénovat. Ale my bychom tady malinko ukázali jenom malej kousek. Třeba obdivuju toho. Vám se to nelíbí? Ne? Jste to vy? No, bohužel jo. A co se vám na tom nelíbí? No tak pro nás ten pohyb není nikdy dokonalý. Pro vás tenhle pohyb není nikdy dokonalý? Ne, není to dokonalý, je to strašný. Strašný? Já tak byl spokojený. A vy se na sebe díváte někdy? Já tohle nedělám. Já to zkusil jednou a skácel jsem se, takže... Já to dělal v jedné komedii, že mě dali jako baletní šaty a tam příběh s tímhletím. Jak se tomu říká, plie nebo ne? Ne, to není plie. Myslíte jako tu balerinu, nebo co myslíte? No tak plie? Jsem poskakoval jako... Ne, plie se neposkakuje. A měl jsem tak... No tak já měl... Ne, plie, máte takhle 2 nohy vytočené a no. Jenom takhle... Jo. Ne, ale taky jsem měl ruce a tak jsem zval. Takhle, tak to nevím, co jste teda To asi balet nebyl. Plie? Ale jako v srdci jsem měl, že dám všechno. Ale fondu jste dělal, ne? To víte. Fondu umíte, ne? V baletu. Fondu. Neumíte? Jak je fondu? No možná jo, a nevím, že to je fondu. No vy asi možná jenom jíte ten sýr fondu, ne? No a jak je fondu? Fondu, no to je jako plie na jedné noze a takhle otevřete tu jednu nohu. Ale to musíte dělat nohama, že jo? Takový jako... Co jste říkala? Že ženy... Že ženy to dělají s nohama? No, teď já taky. Jo, vy taky, no to musí být zajímavé. Ne, já jsem si to jenom rukama procházel, ten pohyb. Jo, takhle. Jsem si to stínoval, protože je to dlouho, co jsem dělal... fondu. Ale vy jste s tímhle nebyla spokojená, třeba to dát si tu nohu nahoru, když přitom stojím jenom na jedné noze. Může to vůbec muž udělat? Tak samozřejmě ano, ale vy asi jo. Ne. No to musíte... To musíte trénovat celý život. Já mám život, pocit, že tam mám řadu orgánů, který v tom brání. Jako si dáhle nohu, ale... To je jako pro vás, že jo? Nedělám. Je to nezdravý pro muže. A vy se chodíte se dívat na balet? Já? Nebo znáte jenom Labutí jezero?
Labutí jezero znám taky. Jo. Ale jenom to jméno, nebo jste ho neviděl? Se. Neviděl jste. Moje milé Labutěnky, je. To je krásný, Labutí jezero je krásný. A všechny ty baletky vypadají skutečně jako Labutěnky, to je. Dokonce deziluze je pak přijít jako po představení za nima do šatny, protože se tak proměněj, jako... Už je to spíš jako jiný drůbeži podobně. Myslíte jako slepice, jo? Co? Myslíte jako slepice? Ne, to ne, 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 to ne. Ale je to jako na dvoře, kachny, všechno. Jako. Ale... To na tom pódiu, to je úplný vesmír, to je nádherný. Ale prosím vás, mě zaujalo, jednak to, jak říkáte, že pořád trénujete, ale vy prý jste chtěla vždycky takhle trénovat pořád. No jak to myslíte, chtěla? Tak samozřejmě chtěla. Nebo no, já tak myslím to tak, jak jste chtěla. Že jste pořád chtěla trénovat, že no, jako vás ani nenutil nikdo doma nebo rodiče? No, nenutila, já jsem byla ambiciozní a no. Já jsem chtěla být ta nejlepší, no to se musí trénovat, že jo? No a tak se vám to splnilo. No, splnilo. No. Já ne, já nejsem tak ambiciózní. Ne, opravdu ne. Ne. Já nezvednu nohu třeba celý měsíc. No, ale co mě zaujalo ještě víc, někde jste zmínila, že jste se vůbec neuměla smát? No to ne, no. Já jsem do 15 let se neuměla smát, teda mě, já jsem to nevěděla, jsem to nevnímala, ale moje maminka říkala, že mě musela učit se usmát. Ale naučila vás to pěkně. No, myslím, že mi to ne. No, ale jde vám to výborně, ale jako vy jste byla tak soustředěná furt. Ne, moc nerada mluvím, já se spíš vyjadřuju raději pohybem. To já taky, ale tady to nejde. Jako, já bych to s váma daleko radši odtančil, ale tady to ale jako já bych daleko radši. Ale arabesku určitě umíte, ne? Arabesku? Arabesku, no. Víte, co je arabeska? Tak mám trošku... Zkuste to někde, pojďte to zkusit. Takový zkusit. Rychlejší arabeska. Zkuste to tady máte. Můžete mi naznačit jenom, abych si to tak... No, tak jako první arabeska, jako je takhle, ale tu nohu musíte zvednout nahoru. Já ji zvedat nebudu, ale... A počkejte, jakou máte představu, že budeme spolu tančit arabesku? No, to je taky možné. Já udělám tu arabesku a vy mě budete přidržovat, takhle uděláte jako takovouhle pózu a já se tady takhle stoupnu a zvednu nohu a vy půjdete kolem mě. A proč to říkáte tak suchopárně, proč? Jak chcete, já to rád říkám, udělám, ale vy tady budete takhle, já dám také nohu a tak. Já bych čekal, že řeknete, já dám také nohu. A vy uděláte takhle rukou. Rozumíte, jako, že v tom hlase bude prostě vítr, nebo... No tak vidíte, že já se radši vyjadřuju pohybem, než řečí. A ta arabeska je něco, co mě chcete říct? Pardon, co to je v řeči baletu arabeska? Jako kdybychom to přeložili slovně, slušně teda. No tak to je dobrá otázka, já nevím. Já to znám jenom jako, že se zvedne noha. Umíte si představit, že někomu řeknu, představ si, že já jsem s paní Dariou Kliment tančil arabesku. A on řekne, co to já řeknu, zvedneš nohu. Ale musí jako se... pes. Musí se... No ano. Ne, ale... Čili počkejte. Pes tančí arabesku. Ne, počkejte, je to skoro podobný. Když to pes zvedá, to musí říkat atitída. To je to takový... Je. A ty týde je trošku pokrčená a to vypadá a přesně, když to pes tam jako zvedá. Tomu se říká atitída. Atitída. Já mám artritídu, to je... To je vedle. To je trošku vedle, no. Mě zvedají, ale lékař. Ale vizuálně je to dobrý. A říkaj, má to pořád. Ne, ale tak pes dělá atitídu. A labuti dělají arabesku. Ale tak tu arabesku si s váma dám, to jako ne. Tak
Jo, a hned jste začala být taková jako na Machrova. Jako paní profesorka, že jo? Ano, no, no. Tak ale jelikož vy jste muž, tak ano, tu arabesku. Chcete tančit padede anebo solo? Padede možná bylo to, co jsem dělal. Dobře, tak vy tu arabesku... Nebylo to padede? No, takhle. Vy tu arabesku dělat nebudete. Vy mě tam budete přidržovat, takže udělejte takovouhle pózu. A takhle mi dáte paži. No počkejte. To, ale já tady nemám místo teďka. Počkejte. No já už vím, co vy jste zač. Vám se to zdá docela dobrý, jenomže pak se podíváte ještě jednou a začnete vidět ty chyby. Vy jste měl držet břicho a vy jste ho nedržel. Hele, já jsem upřímný a co mám, to mám. Jako. Tak si ho taky povolte. No, až v zákulisí. Až vzadu, nemůžu dechat. A proto se vlastně takhle baletáci tak, no, mluví v krátkých větách. Aby měli čas na ten nádech, že jo? Samozřejmě. No a prosím vás, takovouhle kariéru, všechna čest a můj obdiv, ale je na to, kromě toho šíleného trénování, který si umím představit, ale je tam ještě něco, co by se dalo říct mladý baletce, která je talentovaná, no, musí a přijde být třeba do Británie? Musí být talentovaná, musí pracovat, bez dřiny to nejde a hlavně musí mít štěstí. A štěstí. No, musí být na správném místě ve správnou dobu, bez štěstí to nejde. Ne, ale tak jako nějaký univerzální recept, dřina teda, štěstí ve správnou dobu na správném místě. No, žádný recept neexistuje, prostě musí dřít a pracovat a mít oči otevřený a nebýt jenom na jednom, jak tomu říkáte, fleku. Ještě jste mě na závěr napadla malinko. A vy jste mluvila tak o té dřině, že já jsem malinko unavený. Daria Klimentová! Děkuji. Já jsem vám špičky nepřinesla teda jako dárek, to se omlouvám. Já taky ne, já vám chtěl svoje podepsat.